Zdravíčko, vítejte u mého nového let's play na Thinking with Time Machine. Jedná se o komunitní mod pro Portal 2, který v roce 2014 vydal jistý vývojář jménem Strideman a vydavatel Cyanhead Studio. Tuhle hru jsem ještě nehrál, takže nevím, co mám přesně čekat, ale tak nějak odhaduju, že se tam asi bude pracovat s portály a se strojem času. Což samo o sobě stačí k tomu, abych si to chtěl zahrát, takže bez dalšího zdržování se na to můžeme vrhnout. No, tak vidím, že navazujeme tam, kde skončil Portal 2. No. A pokud se divíte tady tomu vzhledu, tak zdá se, že to takový lehce, ty textury jsou takové podivné. Takové rozmazané, ale tak to má být. Asi to nějak, jo. Berte to tak, že to je prostě neoficiální mod, takže dělal, nevím, kolik lidí na tom pracovalo, ale takhle to opravdu má vypadat podle těch videí, které jsem viděl předtím. Tady typuju, že tady tu kulnu, ty textury z toho vzali přímo z toho portálu 2, jako konce. No a tady všechny ten zbytek, co tady vidíte, to byla jenom virtuální realita, nebo kdo ví co, kterou asi vytvořila GLaDOS, aby jako napálila čel. Nebo, no, uvidíme co, jak se to opodstatní, odůvodní. No a tohle tak trochu připomíná, no, tohle je trošku složitější na vysvětlení. Valve předtím, než začal pracovat na Portalu 2, tak chtělo vytvořit další puzzle hru, která navazovala, nebo byla před portálem, jako před prvním portálem. Prequel. A v jedné části, no, začínalo to tak, že se prostě ten hráč probudí v nějaké místnosti a postupně zjistí, jakože, no, probudí se někde na pláži a postupně zjistí, že to vlastně není opravdová pláž, ale je to nějaká místnost, jenom, protože je to takové prostě iluze všechno. Ale z toho nakonec potom nějak sešlo, takže tohle možná bude nějaký pokus o to převytvoření toho té původní hry. I když tam v té hře, o které jsem teď mluvil, pravděpodobně prý údajně neměly být vůbec portály. Zdá se, že tady asi budou. Nebo už to tak vypadá. To mě zajímalo, jestli mi to řekne něco, jako. Tady mám nějaký tablet. Pokud jste viděli film Návrat do budoucnosti, nebo jak se jmenovalo, ta série filmů, tak tohle vypadá dost podobně. Tady ty digitální čísla. To je asi inspirace pro to. No, jinak tohle všechno je pro mě nové, takže se nedivte, kdybych náhodou to moc dlouho kochal tím. Docela pěkně zpracované. Ten začátek byl sice takový rozmazaný a tak, ale tohle už vypadá profesionálněji. Aha, tak se tady seznamujeme asi se základníma technikama. No. Aha. Počkat. Co mám dělat? Já nějak. A tak tohle bude složitější. Že bych měl použít ten portál? Uh-oh.
No tady mi to říká, že bych tam měl asi nějak... Já bych se asi měl podívat na to video. A sakra, no jasně. Já jsem podívat na video. Tam to je vysvětlený. Takže zmáčknout F-ko. No takhle to vypadá, tak to dopadá, když člověk neví, do čeho jde a musí úplně se s tím seznámit od nuly. R? Q? F? R, Q, F? Aha. Typuju, že z R začnu na... Jo. Q? Zapne se nahrávání, nebo co? V minulosti, asi. Pak F-kem. Aha. Takže čel teď se bude hýbat. A jo. Ty vole, to je chytrý. To je dobrý. Mohla být sranda. RQF. Ty jo, to je dobrý. No, tak zdá se, že i bez slov se to dá vysvětlit. Já jsem teda zvykl... Sakra, na co mám ty portály? Jsem zvyklý, že... Na mě pořád mluví Klados nebo Vítlid a tak. Takže tohle je docela nezvyklé. Mě teda zajímalo... Portály vůbec nefungují. To je zajímavý. Aha, tak asi se zase podívám na video. Bez toho to nepůjde asi. R se, klasika. A já mám skočit na něj? Sám na sebe? To je dobrý. Tomu to chci vidět teda. Takže se mám skočit, jasně. A asi bych tam měl chvilku zůstat, jako. Skrčený. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Tak. Ty vole. No a tady mám možnost se navíc podívat, jak vypadám vlastně, nebo jak vypadá čel. Ne, to nestačí. Možná zase neměl skrčit? Ne, a já už možná... Možná jsem měl skrčit a potom narovnat? Aha, jasně. Ty vole. Že R. Jsem uchvácený tímhle. Jop, chvilku počkám. Q. Ten nápad, to je zajímavý fakt. Tak, hop. Ty jo, to je dobrý. To je super. A ta portálová puška tady zatím pravdu nemá. No, teď zatím se seznamuju s tou novou technikou asi. Tak, hop. Jedna. Dva. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Doufám, že jsem to udělal správně. Asi ne. Jsem zmáčknul špatně asi. Takže... Jo, R. Jsem zmáčknul Q. Takže R. Hodím to sem. Jedna. Ach jo. Hop. Chvilku počkám. Na Q. No bude chvilku asi potřeba se s tím seznámit. Ty vole, kde to je? Proč jsem pořád dole? Dá se nějak vymazat? Já nevím. No teď to funguje. No takže musím nejdřív zmáčknout Q víckrát asi. Tak jo. Huj. Teď to snad bude. Stoupnu. Pak Q jednou. A pak F. By asi dávalo místo F asi P, ale takže play. Ale takhle je to takže víc po ruce. Ty vole, to, no je to zajímavý, ale tohle možná bude lehce zdlouhavý. Ve výsledku. Se už mě děsí, co mě čeká. Za chvíli. Tak jo.
Aha, klasika zase. Ježíš, co to je? Aha, jasně. No tak, to je v podstatě... Oni že tam psali, že... To je jako hrát portál... Co-op portál... Jako... Jeden člověk hraje co-op portál, nebo co. Takže... Jdeme na věc. Nové tlačítka. Tak. Zajímavý. A co teď jako? A teď to jako z... To možná jsem to nahrál teda? Snad jo. No ale teda jo, pěkný to je jakože v zahledově, ku podivu. Mě překvapilo. Takže znovu. F. Udělá to sama? Nebo to má zvláštní udělá?